Fakt je, že historicky prvním seriálem v Čechách je Rodina Bláhová. To se v tehdejší Československé televizi natočilo několik volných pokračování, vždycky samostatně uzavřených. Jejichž protagonisty byli právě rodinní příslušníci Bláhovi. Zajímavé je, že toho nejmladšího Bláhu hrál Ladislav Trojan, který se pak objevuje jako nejmladší Potůček v dalším následném seriálu, který už svou slávou setrval v povědomí diváku do dnešních dnů. Byli to skutečně tři chlapi v chalupě, kteří jsou pro mnoho diváků i publicistů tím prvním historicky u nás uvedeným televizním seriálem. Jeho vznik byl a uvedení vždycky pozoruhodný z toho důvodu, že se odvysílal v živém vysílání díl, čekalo se na určitou reakci diváků a zase i podle těch ohlasů trojice autorů nastoupila a během krátké doby napsala pokračování, respektive celý ten další díl. Ten potom režisér František Filip v televizním studiu pečlivě s herci naskoušel. Když bylo potřeba natočit nějakou exteriérovou dotáčku, taky natočil a pak se zase průběhu, můžeme říci, měsíce, pěti týdnů odvysílal další díl. Tím, kdo Tři chlapi v chalupě vymyslel a byl autorem největšího toho počtu dílů, byl Jaroslav Dietl. Na tom seriálu se pak autorsky spolupodílel i Jiří Hubač a také herec a tehdy plodný dramatik Ilja Prachař. Zajímavé také je, že první tři odvysílané díly toho seriálu Tři chlapi v chalupě ještě nezaznamenali u televizních diváků nějak velký ohlas, úspěch. Dokonce Jaroslav Dietl později s úsměvem vzpomínal, že když se vysílali ty první tři díly, tak se k tomu v televizi říkalo průser jál. A zajímavé je, že od toho čtvrtého dílu, jako když mávne kouzelným proutkem a ohlas byl obrovitý. My bohužel z těch odvysílaných dílů známe malinké torzo a to ještě díky televiznímu zvukaři panu Kamilu Příhodovi, který na poslední chvíli, kdy se měli záznamy těch odvysílaných dílů skartovat, tak přece jenom něco se mu do své soukromé sbírky podařilo zachránit, takže například díl nazvaný Kuře pak byl několikrát i po listopadu reprizován. Jaroslav Dietl se už v těch dobách 50. let ku podivu projevoval jako velmi zdatný autor, ale on se projevil, Jaroslav Dietl, jako velmi zručný, mohli bychom po tom západním vzoru říct, producer. Takže skutečně zužitkoval ten ohlas a úspěch Tří chlapů v chalupě do poslední mrtě, jak se trošku nespisovně říká. Takže ještě běžel ten televizní seriál a už měl napsaný filmový scénář, který se připravoval na Barrandově a ten filmový scénář ovšem vycházel z dramatizace divadelní, kterou uvedlo tehdejší divadlo SK Neumanna v Libni, snad i proto, že tam tehdy působil jako herec představitel toho prostředního otce Potůčka, herec Jan Skopeček. Nedosti na tom, Tři chlapi v chalupě se objevili i v rozhlasovém vysílání. Dokonce v tehdejších Zemědělských novinách vzniklo něco, co se samozřejmě nesmělo nazývat komiks. A byl to takový fotografický seriál, opět zpracovávající příhody, pokud možno veselé, ze života tady těchto tří chlapů v chalupě.